šikovný to vozítko teda. Jenom vidět, co to je. To nechceš ani. Doufám, že to nebude něco z Durianu, ty. Ne, to se necháme, že odpadá. To bych asi fakt nedal. Do slaný palačinky si myslím, že si to hodí. To hodně oranžový, jak mrkev, to bude asi ten párek. Tady to bude cibule, nebo to budou půjčičky? Tohle ne, to ne, jsou ty krabí tyčinky na kraji. To jsou krabí tyčinky, majonéza. Pálivý kečup. Pálivý kečup. No, a hotovo. A už máš chuť. To si jíst.